Dobrý? Jo, vole. Au. Zase do ruky. To se mi nepovede nikdy jako to. Jo, povede. Jsem uvěřil, víš? Dneska jsme se jeli podívat do nového skateparku ve Slaném. Je to jakováhle plazička. Dřív tady býval jaký úplně šílený plechový skatepark, takže tady to je super změna. Dělali to kluci z Unicornu. A myslím, že asi jako s rozumným budgetem tady udělali dost dobrý překážky. Tady nádherný dlouhý rádius přes celý skatepark a pak takový chillový bedínky tak dále, no je to celá sranda, tady je ještě nádherný počasí, je tady Honza a za chvíli měl dorazit i Liška, takže doufám, že dáme pojezd a Game of Skate, protože tu jsme dlouho nenatáčeli a tady v tom skateparku by to mohla být zábava, malý překážky a hodně možností. Jdeme hrát, už jsme rozježděný, všichni jsou na místě a jde se na to. Klasická Game of Skate, pravidla znáte, to už nemusíme ani opakovat. Dáme kámen, nůžky, papír a budeme hrát do ve třech. Já, Liška a Honza. Pojď, kámen, nůžky. Dneska je to trochu netradiční. Pořádná hra, no, dobrá skvadra, po mně by to mohlo být kvalitní dneska. Všichni v černém. Díky, tyhle můj zlatý kámen, tyhle to mě drží. Kámen, že budeš skákat z toho dolů, vole. Nejenom všude? Jo. Nejenom na zemi, všude. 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 Kámen, nevěřím. Dobrý velký trik, ne? Ne, dneska mi to jde, no. Co se mi daří? From feeble v rádiusu. Jenom from feebleček. Taková píčovina, já schodím. Máme rádius, jenom from side file. Všechno, nose grip všechno je příjemnější než grind. Dáme transfer teď. Tak teď dáme bedínku tamhle, na straně. Ještě bednu, jednou v podstatě. No.
Liška to udělal nejlíp. Tak teď dáme manuál box. Jako neumím ani flip, ani nosevillí, takže... Jo, jo, vlastně nemíš nosevillí, ale... Ani flip. Zapomněl. S rádiuskama. No, myslím, že jsme hráli na rejle, tak by to dopadlo líp. Ano. To je streetová plazička, tak Liška, jsme v tom dva teď jenom. Chtěl vidět. Hlavně Liška přesně ví, co neumím, že? Takže teď jsem nahranej. Kurva, tak to to umíš, že neumíš. No, tak občas to padne, ne na první pokus. Jsem jedna. Ty jsi dva. Já jsem dva, no. Jeden varhel přes pár. Složka bude rád, tak se jdou do feky. Jedem. Největší prdel, my jsme s Ležkou vlastně jakoby jezdíme spolu třeba od 16-17, takže přesně víme, co ten druhý umí a co ne. Jsme dělali v Barceloně vždycky. Myslím si, že to jenom najedeš? No. Si jedeš. Udělám takhle. Když to budu zkoušet 10 pokusů. No, tak jdeme na další trik a dáme rail. Nolí tam prostě. No. Ten 4, vole. Já vím, Liška mi říkal, že dneska byl na streetu a že natočil do partu hadr. Tak dáme hadr. Tak dáme hadr. Tady přesně. To je hrozná pocitovka tenhle trik. To je hrozný žrát, když to uděláš nejlíp. Dáme kino na zem. Budu to muset udělat. No kapiro. Jsem píči. Jsem píči. Tohle neudělám. Jsem dva. Tak jsem dva. Co máš dál? Tak ty uděláme bleno tamhle. Jezdil jsi tam rádiu? Zkuš bleno, já ti přivodím štěstí. Nebo počkej, možná ne. Nechci to hned posrat. Děláme taký var přes díru. Ne, zkus to bleno. Ne, popomeň. Hodí do prdele. Přes nejmenší vole díru na světě, posedu taký var. Oči, já jsem musím dělat svým pro sebe. Mám něco na rejlu. Mám něco na rejlu. Dobrý, tak jsem potvrdil, jsem kreten. Jedem dál, prosím tě. Co tam máš? Máš to tam? Jo. Do píči, kámo. Dobora, vole. Z tohohle důvodu rejly nemám rád. Prostě. Ty
4. Ty jsi 4? No. A bylo to lepší, protože jsem čekal. Jsem 4, ne? Teď knockout. Dám trik, já nevím. Bigvar, kick from nosso. Fekvar. 4, no. Ne, Fekvar, kick from nosso. Knockout. Knockout, Bigvar. Bigvar, yes. 4. Takže 4-4. Takže to vyrovnaný. Ty tenhle taktiko, trik, co mám připravený, umíme oba. Oba ho umíme Rofrombora. Tak vidíme, jestli ho tady uděláme přes malou pyro. Neumí ho skoro nikdo. Jenom já, Max a Jakub. Nikdo jiný ho neumí. Tak čo, nedělal jsem ho nejdýl. Ale co už ví, co to je? Ne! Voda. To mě mrzí. To mě mrzí. Já ti chci dát něco, co můžeš vrátit. Ale neumím to tak dobře. A nebudeš to mít jednoduchý. Ale zase nechci dělat něco, co jakoby nebudeš mít vůbec ani šanci. To je těžký docela. Ty vole, to je... Buďte zlý na sebe, vole. To je taktika. Cupkick. Ale ty vole, cupkick. No hell jo. Jo, vole, au, zase do ruky, au, to je ten nohelíček. Mrtka, ty moje. Kámo, já jsem ho neudělal, ty vole. Kámo, v tom jsem ti tak věřil. A dobrá hra. Super, dík. Yes. Mega dobře. Dlouhá hra, jsme to zabili, ne? Ale vrátil na třetí. Mám, no. A vrátím teda ten ohel. Poslední trik, co dneska dělám. Ne, to bys nestal, bylo. To bys nestal. Tak teď potvrdíš, že to nebyla náhoda. Nebyla to náhoda. To je všechno dělat znovu. Pro dnešní Game of Skate. Sledujte tenhle kanál i Lišku, který natáčí další street park. Tam už natočil bomby, no a tak. Dneska. Zdravím vás ze Slanýho a užívejte skateboardingu. Čus. Minule jsem dostal lynch za to, že jsem prý vyhodil baterku na zemi s obalem. Tak to... Doteď to mám oboje v bagu, protože jsem to hodil tam. Takže děkuji. Příště mi nepište, že házím odpadky na zem. Neházím.